Tak dobrý den, dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat na další krásnou partii, na další krásný souboj dvou šachových legend. Bílý, samozřejmě šachová světová legenda, pan Michal Tal, čaroděj z Rigi, a černý má hrál tenkrát vycházející slovenská šachová hvězda, pan Lubomír Vtáčník, dneska samozřejmě slovenská šachová legenda. A na tah E4 odpověděl pan Vtáčník tahem C5. Co ostřejšího, co odvážnějšího a co bojovnějšího si můžete přát, když bílý zahraje E4? Já si myslím, že ten tah C5 splňuje všechny ty vaše představy o boji, o souboji a o šanci vyhrát. Žádná remiska, prostě tohle to bude boj a boj až do konce. Ten Michal Tal samozřejmě staví to nejagresivnější, co může být. A teďka na tahu pan Vtáčník zahrál tah dáma na B6. A mě tento tah připomíná, když mě moje babička říkávala, nehraj si s těmi zápalkami, nebo se spálíš. A uvidíme, kdo se spálí v této partii, protože od teďka ta partie už je buď a nebo. Samozřejmě nikdo nečeká od Tala, že by bránil na B2 pěšce. Možná i kdyby ho chtěl bránit, tak to prostě Tal nemůže udělat a zahraje dáma na D2. Je to teorie, ale pozor, je rozdíl mezi teorií v roce 1982 a teorií v roce 2021, protože dneska vám to všechno spočítá a dopočítá nějaká rybka, prostě nějaký engine, ale tenkrát to jste, buď jste to uměli, anebo neuměli. Buď jste se uměli bránit a útočit, anebo ne. A o tom bude tahletá partie. Černý vezme na B2 pěšce. Nedává smysl jít na B6 a nevzít na B2, proto ten černý vzal na B2 a nejenom, že má o pěšce víc. Ale když se podíváte na pěšcovou formaci bílého, tak uvidíte, že A2 a C2 jsou dva špatní pěšci. Na C2 ten pěšec je na volném C sloupci a ten pěšec je možná teďka největší bílého slabinka a jít do koncovky s takovou pěšcovou formací to nejde. Takže ten bílý má o pěšce méně a má samozřejmě špatné pěšce. Jediná jeho šance je dokázat, že má ve hře víc figur, že přehraje soupeře ne na materiál, ale na aktivitu a na fantazii, na to, že bude vytvářet hrozby. Nejlepší plán střední hry je vytvářet hrozby, protože když máte šanci a vytváříte soupeři hrozby, nejenom, že ho dostáváte pod tlak, ale soupeř nemá čas být aktivní a agresivní a v obraně. Hodně hráčů nedělá ty nejlepší tahy. Takže to je ta šance. Samozřejmě, kdyby ten černý dostal čas a zarošoval a dal do hry všechny své figurky, tak by ten bílý možná neměl žádnou kompenzaci. Jde o to, aby ten bílý využil všechen svůj čas, svoji energii a svůj náskok ve vývinu v tomu, aby ten černý neměl čas zarošovat. Teďka v této pozici je tam hrozba tah E5. Ten černý to brání, je zde na D7 a říká, že ten tah E5 nejde. Samozřejmě je připravený zarošovat a pak by se zeptal toho bílého, co má za špatné pěšce a hlavně co má za to, že nemá pěšce. Teď to je buď a nebo. Prostě buď to vyjde, nebo to nevyjde, anebo buď na to máte, anebo nemáte. A já jsem si jistý, že Michal Tal nepřemýšlel. Zahrál E5 i za cenu dalšího pěšce. Teďka to bude o dva pěšce méně a k tomu dva špatní pěšci. Ale říká se, že je snad úplně jedno, jestli máme o jednoho pěšce méně, nebo o 10, nebo o 5, nebo o 2. Protože stejně na materiál už to nevyhráme. Takže ten bílý to vzal na E5 a černý dobral. Takže věžky jsou na správných poličkách. Střelec na G5 je agresivní, dáma agresivní, jestli agresivní, střelec se může dostat kdekoliv. Takže ta bílá armáda je připravená zaútočit možná na nepřipraveného černého vládce, protože ta jeho armáda je strašně pasivní. Ten rozdíl mezi věžkou na A8 a B1, H8 a F1, možná stojí za dva pěšce, možná ne, možná jo, protože to není tak zásadní. Teďka ten Tal vzal na F6 a řekl si, že když už mám o dva pěšce méně,
Tak tady se nepočítá materiál, tady se počítá jenom to, aby ten černý nezarošoval, protože jak zarošuje, tak už to asi nejde hrát. Černý má ještě dva střelce. Měl, protože ten bílý vzal na f6. A k těm svým dvou pěšcům dal ještě kvalitu. Wow, tak a to chce mít odvahu a fantazii hrát tuhletu pozici na výhru. Prostě teďka tomu musíte věřit, že vám to vyjde. Černý král má velké starosti. Kdyby zarošoval na malou, tak si myslím, že tady to je hodně nebezpečný a to si ne kdokoliv z nás odváží. No a na opačnou stranu zarošovat tam taky fouká, že jo? Takže ten černý král je v centru a když je tady král, to znamená, že tahleta běžka nebo tahleta běžka nehrají. V tomto okamžiku je úplně jedno, jestli ten černý má věžku na H8 anebo nemá. Prostě ta věžka nehraje. A to stejné dělá ta druhá věžka a ten střelec. Co je hlavní a co se počítá? Jsou figurky, které hrají. Nepočítají se ty figurky, které nehrají. Takže bílý musí vytvářet hrozbu za hrozbou. Prostě musí útočit a nebo bude zle. Napadl na F6 pěšce. Jenom ukážu, že tak F5 už je hodně odvážný. Správně zahrál ten pan vtáčník dáma E7. Prostě potřebujete figurky do obrany. Tam buď to ubráníte a vyhráte, nebo to neubráníte a je vám jedno, jestli máte o 2 nebo o 3 pěšce víc. Tak F5 je právě špatný, že ta dáma není v obraně. A vlastně tady nikdo nebrání černýho krále. A je tady varianta. Šach tady. Kdybyste šli sem, tak to je dáma H6, nebo vezme to tady pěšce, ale ten černý může jít sem, dáma G5, asi H6 a šach. Kdybyste šli na D6, je dáma E7 a vyhrajete dámu na A3, takže to nemůžete. Kdybyste šli na D7, tak je tady šach, dáma F6, jenom ukazuju variantu, že to opravdu má jet a má to šťávu. A ten černý musí být opatrný, protože v těchto variantách se dá opravdu uklouznout a zahrát jeden špatný tah. A když zahrajete špatný tah na tala, tak je zlé. Dáma E7 mně připadá jako správný tah. Prostě dáma jde do obrany a brání to všechno, co má. Protože buď to ten černý přežije, anebo nepřežije. Dáma F4. Je tady útok na F6 pěšce a potom samozřejmě na tohoto jezdce. Kdyby ten černý zahrál špatný tah, tak je tady šach a samozřejmě je tady figurka. Takže vidíte, že dva tahy po sobě vytváří hrozbu. A říká se, že nejlepší je vytvořit tři hrozby po sobě. Potom ten soupeř dost často už to nevydrží. Takže aspoň jsme si vzali zpátky pěšce a nejde zahrát na D7 střelcem, protože bychom si vzali tohoto jezdce. Takže ten černý zase nemá čas a musí zahrát jezdec na D7. Když se podíváte, ten černý má figurky na dvou řadách. Nehraje mu věžka, střelec a věžka a hlavně na D8 má velké starosti. Zase ale to chce mít velkou fantazii, protože teďka ten bílý vzal na D7 a zbývá mu opravdu už málo figurek. Když to ten černý dobere jakoliv, tak ten bílý už má jenom 4 figurky a nebezpečně se blíží té koncovce. Černý asi nemůže vzít dámou. Je tam šach na F6 a tady bychom vyhráli věžku. To je samozřejmé. Asi to nevezme ani takto, protože to asi smrdí hodně. Takže dává smysl to vzít střelcem. No, zase ten střelec možná může jít sem. A jenom otázka je o tom, jestli ten černý dokáže dát do hry své věžky. Jestli ne, tak to dopadne špatně. Věž bere B7. Je tam samozřejmě hrozba šach na C6 a je tam vazba na dámu. Věž C8 je, když nic, tak věžka do hry a samozřejmě jste zabránili tahu jezdec na C6. Je otázka, jestli tady má bílý ještě nějaké hrozby. Zahrál jezdec na F3.
A má, protože chce hrát jezdec na E5 a samozřejmě chce hrát na tuhle tu vazbu a hrát na F7 pěšce. Je to překrásný, jak co tah ten tál vytváří hrozby. Je to úžasný, jak on pořád se snaží soupeře napadat a nějak ho zlobit. F6. Samozřejmě jste zabránili, aby ten jezdec nešel na E5 a střelec na A6. Takže jak to stojí? Je to sice už s nějakou dobrou kompenzací. Ten černý má víc materiálu, ale je tady volný A pěšec a nebo volný C pěšec. Co je pěkný, tak i A a C jsou na barvě bělopolního střelce, takže kdyby se ti pěšci rozeběhli co nejdál, tak je tam kompenzace a možná teďka už ta kompenzace nám připadá jako normální. Předtím to bylo takové neuvěřitelné. Teďka se dá říct, že už se dá něco hrát. Co je šance největší u bílýho, je tahle vazba, že tady je tento král a samozřejmě stále nehraje černý s věžkou. Když tam ta věžka je, a nebo není, tak v této pozici je to snad úplně jedno. A to je jen ukázka pro to, abychom věřili, že máme dávat dohody všechny figurky a že ty naše figurky musí být aktivní. A když soupeř má neaktivní figurky, tak je úplně jedno, že má o pěšce více. Co opravdu má význam, je jenom to, co je ve hře. Třeba tak E5. Jenom ukážu pár variant, jaký tady je jed. To vypadá aktivně a agresivně, ale pozor, být aktivní a agresivní bez věžky, to není zdravé. Dáma na D2 je třeba hrozba střelec na B5. Možná věž F8 a střelec B5. Co teďka může ten černý hrát? Možná šach a možná věž C7. Tak je tady varianta věž B8, vzít na F8 a vzít tady. Tahle varianta říká, že bych to věřil víc tomu bílému, protože má dvě figurky za věž, má volnýho A pěšce, takže ten se může rozeběhnout. A samozřejmě tady, to je taková figurka, která stojí, teda, to říct nemůžem samozřejmě, ale která stojí za to, abychom se na ní podívali. Když ten bílý nedostane mat, tak si myslím, že tahle koncovka je pro toho bílého zdravá. A je nezdravá pro toho černýho. Ten černý proto nezahrál tah E5, ale dal asi dobře věžku do hry. Prostě jak jsem říkal, ten černý má stále šance, jenom musí dát do hry všechny figurky. Dáma na D4, další vazba. A ta vazba je docela nepříjemná, protože je ze všech stran. Všechno je zvazbené a ten největší problém toho černýho je právě, že není bezpečí. Tady ještě jednou nejde o materiál, ale o aktivitu. A co se mi strašně líbí, že ten bílý pořád vytváří problémy. A to je ta myšlenka, jak hrát šachy. Třeba špatný tah je věž na F7. To vypadá jako správný, ale jenom to ukazuje tak, že když budeme vytvářet hrozby, tak soupeř nemusí najít nejlepší tahy. Třeba tady a třeba vzít. A když to vezmete dámou, tak je další vazba. Už taková víc nepříjemnější, takže to ne. Asi je tady lepší dáma C5, vezmeme a zase bychom šli do koncovky, kde věřím víc tomu bílému. No a vidíte, jak všechno pěkně vypadá, když hrajete agresivně, aktivně a když znáte pár partí tala. Prostě věřte tomu, že nejlepší plán ve střední hře je být aktivní a vytvářet hrozby. Další vazba. Nějak se mi zdá, že ten tal byl hodně dobrý v těch vazbách. Samozřejmě výjimečný hráč má výjimečné tahy. Věž D8, dáma na B6, E5. Už teďka jde asi hrát A4, A5, A6. A čím dál bude ten pěšec, tím bude nebezpečnější a tím víc bude ta kompenzace toho bílého větší. Ale ten bílý si řekl, že tento jezdec nehraje. A asi přemýšlel, že půjde na D2, C4 a D6 mat. Tomu se říká hráč. Prostě vidí svoji figurku, která nehraje, dá do hry. Teďka hrozí mat, věž F6 tomu nějak zabraňuje, ale tady už přichází výměna na D7 a další vazba. Nejenom na D7, ale samozřejmě na E5. Takže A4,
Samozřejmě jsme tři tahy od dámy, nebo 4 A5, A6, A7 a výhra. A ta kompenzace tady stále je. Stále je, co se mi líbí, tak ten bílý byl aktivní. Byl aktivní od těch prvních možností až do koncovky. A tak se mají hrát šachy. Třeba je tady varianta, jestli by nešlo zahrát jezdcem na B6, vzetí BE3, šach a dáma F5. I tady tohle to vypadá, že by ten bílý byl asi úplně v pohodě. Víc materiálů a hlavně, co je tady největší problém toho černého, je na F7 král. Další přechod do koncovky a další ukázka, že ta aktivita se vyplácí, i když to zahájení vypadá, že ne. Ještě zahrál na F1, no a tady už to snad dopočítáte. Zeptám se vás, jestli vidíte jednoduchou výhru bílýho. Bílý vyhrává běž B8, šach, šach a na konci má ten bílý víc materiálu. Na to, že měl o 2 pěšce méně a k tomu ještě o kvalitu méně, na konci a díky tomu, že měl víc figurek ve hře, že byl aktivnější, je vyhraný. Tak, to byla další krásná partie. Šachové legendy, čaroděje z Rigy pana Michala Tala a obrovský respekt za překrásný boj slovenské šachové legendě panu Lubomíru Vtáčinkovi. Tahle ta partie je pěkná, je krásná, je to o aktivitě, je to o materiálu, o bráně, o přechodu do koncovek, o útoku, o tom všem, proč máme rádi šachy. Přál jsem si, aby vám tahle ta partie dala inspiraci, aby vás motivovala hrát agresivní útočné šachy, abyste se nebáli materiál obětovat a abyste věřili, že dokážete zahrát takové podobné partie, jakou nám dneska ukázali dvě šachové legendy. Tak jsme na konci. Já vám děkuji moc za komentáře, za každý like, za každý odběr. Jsem rád za to, že se díváte na naše videa, protože to je ta největší energie nám, kterou nám dáváte a kde my bereme tu odvahu a tu chuť vám přinášet další a další videa. Jsem moc rád, že jste s námi a moc si toho vážím. Tak jo, jsem na konci tohoto videa, ještě jednou velké dík a potkáme se zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se fajn a teďka jenom čau.